Vy máte za sebou spoustu Shakespeareovských rolí, vlastně. spoustu těch hlavních, velkých. Proč vás baví Shakespeare? Protože čas od času se člověk dostane k Blankverzu a Blankverz je nádherný verš, který vlastně doprovází Shakespeare je takový volný verš a ta řeč je vázaná, má nějaký svůj rád. I ty hry to tam maj... definujete v té si no, přesně. No, botanický, 10 až 11 stopý verš a že vlastně setkat se s tím, se Shakespearem, ne se všemi hrami. Ano, ale některé jsou trošku, že bych jako jsou slabší vlastně trošku, nebo jsou méně méně hrané, ale ty nejznámější hry napsalých přes 30, to je strašné kvantum. A vlastně každá ta hra je variací na tu předchozí hru, že jsou to vlastně takový, takový seriálový psaní, až bych řekl, že vlastně tady jsou určité věci ze snu noci svatouánské, v bouři, dá se tam dokonce i vystopovat něco z Hamleta, z krále Líra, dokonce z krále Líra vlastně, jo? že že to takže vlastně Shakespeare je nějaký úplně osobitý svět, jak říká pan Hilský, kam prostě jakoby zázrakem ten genius pronikl. Je to asi srovnatelný s Bachem, s Mozartem, tak Shakespeare tohle znamená prostě pro činohru. Na té scéně, v té scénografii je dominantní takový váš kapitánský můstek s dalekohledem a vlastně půl měsíc mm -hmm. na... V tom zadním portále a o té inscenaci, o té scénografii, vlastně řekl jeden z režisérů Lukáš Trapišovský toto. Jako bychom se ocitli na jiné planetě. Symbolizuje místo, kde lidé po překonání nějaké vnitřní krize znovu startují své životy. Jsem zvědavý, jak se celé téma posune. Bouře totiž v tomto ohledu získává na aktuálnosti. Všichni nyní prožíváme nějaký profesní či osobní restart. Prožil jste ho i vy během tohoto léta? No ano, vlastně ano, protože jsme dlouho nehráli a měli jsme toto léto přes 40 repríz, tedy bouře, takže jsme do toho takhle skočili rovnýma nohama, což je dobře, protože když člověk dlouho nehraje, tak má nějakou nakumulovanou energii, kterou nějak chce použít, nebo je dobré se s tím nějak vypořádat a po roce a půl de facto se nějak trošku rozproudilo divadlo, tak doufám, že to trošku ještě vydrží. A cítil jste se během toho roku a půl jako na Opuštěném mýtickém ostrově, jako stroskotaný vévoda? Voda? Ani ne, protože mě už je kolik mě je. Spíš jsem si tak říkal, že třeba mladí lidé nebo absolventi divadelní akademie, nebo kteří jsou ve čtvrtém ročníku, jak to určitě prožívali, je daleko. Daleko hůř, protože vlastně jsou na začátku, startují a vlastně nikdo ještě nevystřelí do startovních bloků a oni už nehrajou. Jo. Takže pro ně je to možná trošku uh, taková tísnivější věc. A u těch starších herců, kteří už něco mají za sebou, tak vlastně dokonce i takový ten, ten, ten nadhled nebo ten odstup od toho, co člověk dělá, tak vlastně na tom není nic špatného. A vnímal jste to u těch mladších kolegů? Vnímal, vnímal, no, že mladší byli trošku myslím nervóznější nebo vlastně byli z toho nešťastnější, jo? protože když, když třeba je člověk ještě nemá rodinu a je sám, tak vlastně ta práce pro něho znamená velmi mnoho. A když ta práce není a najednou člověk zjistí, že vlastně je zbytečný, jo? že vlastně nemůže nic té společnosti ani přinést, že vlastně ten herec bez publika, jak říkal pan Verich, když nemohl hrát, tak se ho někdo ptal potom ex je, post, jak je zažíval pocit. a on říkal, že to bylo asi tak, jako když se každý den člověk probudí a furt je neděle. Vy jste v interview ČT24 před létem mluvil o tom, že jste hodně přemýšlel, četl, že jste si užíval těch volných večerů, ale že jste také přemýšlel o smyslu toho hereckého povolání. Hmm. Tak k čemu jste došel? Já o tom přemýšlel i když nebyl covid, vlastně jsem přemi. A teď na to jen... asi bylo víc času. No bohužel. přemýšlím o tom furt, vlastně, co to je, jo? že to na jednu stranu je to nějaký hezký povolání, nějakou, má nějakou svoji důstojnost, zároveň nemá tu důstojnost, zároveň je to trošku, jak jsem jednou tak jako předestal, že má vždycky sklon k určitý promiskuji, že vlastně když se tak dívám na tu společnost, že vlastně tu roli těch herců přebírají často politici, že vlastně politici hrajou nějaký jakoby divadlo, nebo jsou trošku, uh, jo, trošku se nám předvádějí, jsou snímaný kamerama, to znamená, že se nějak tvářejí, mají nějakou image, pak někdo jim poradí, aby si třeba víc ostříhali vlasy, nebo taky se dbá na tyhle ty věci. Takže vlastně to herectví je někdy i vlastně takhle by roubovaný s tou politikou dohromady a uchovat si nějakou vnitřní identitu, nebo je hrozně těžký, protože narůstají média. Jo? Dřív byl film, divadlo. Třeba nejdřív bylo divadlo, pak byl film, pak přišla televize, a teď už se pohybujeme v nějakých hodně velkých jakoby, televizních, soukromých společnostech, že toho strašně moc. Je to ku prospěchu herectví, anebo se naopak ta práce rozmělňuje právě do těch různých nových forem? Je to jiné, je to prostě člověk, myslím, zase na druhou stranu se musí furt přizpůsobovat a furt je samozřejmě tlačený do toho, aby aby byl součástí a, a ne, ne, nějak já nechci nějak za, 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 zakysnout, jo, abyť nějakej, abych nebyl nějaký, že, že vzpomínám na dobu, minulou, to ne. Já, já, myslím, že já vnímám tu realitu nějak, jaká je, vybírám si to, co potřebuju a to, co ne. A čím je člověk starší, tak má zase takovou úlevu, že už toho víc nestihne. Jo. Takže vlastně některé věci už mě vůbec jakoby nezajímají nebo už je vůbec nereflektuju. Myslím tím Facebook, myslím tím sociální sítě. Mě jsou úplně jakoby ukradený. Jo. Mě, pro mě nic neznamenají, protože já na ně vlastně nemám čas. Jo. Já předemunuje třeba dáli Bůh pár let života a to nikdo neví. A vlastně uh, myslím si, že těch informací, když se na vás navalí moc, uh, tak uh, to je jakoby nula. A zase je to třeba komunikační kanál, můžete je, komunikovat s ostatními. Ale lidmi. já už nechci komunikovat, já chci s ostatníma komunikovat, jakože si s někým povídám, jako s váma, ale nechci už komunikovat, takže něco sděluju, protože když vy něco sdělíte, tak vám hned někdo odpoví, jo, takhle zvedne nebo vás takhle pošle někam a vznikne vlastně z toho taková veřejná diskuse, která nemá konec. Jo. Když prezident Miloš Zeman loni během covidu řekl, že umělci svá nejlepší díla vytvořili hladový, jak jste to vnímal ta slova? Dotkla se vás? Asi jako když pan knížák říkal, že vlastně umělci by neměli dostávat peníze za svoji práci, že by to měli dělat, jakoby, že to je v nich ten přetlak a že by to měli dávat, tak jsem nevěřil ani panu knížákovi a nevěřím ani panu Zemanu. Pan prezident, myslím, o herectví vlastně neví skoro vůbec nic a o umění, myslím, se taky moc nezajímá a tyhle sentence jsou spíš takové jakoby na prezidenta trošku to je trošku smutek. No. Vy jste řekl pro novinky CZ: My žijeme s tím, že je všechno možné, na všechno lze dosáhnout a máme na to jakýsi nárok. Vy jste říkal, že nejste ten typ, co by říkal, že za našich mladých let to bylo prostě lepší, ale ta věta na mě působí jako určitá nostalgie po, po minulosti. Řekl byste, že nám dnes chybí víc pokory, než tomu bylo třeba, když vy jste byl mladší? Uh, to si nemyslím. My jsme moc pokorní nebyli jako generace. Jo. My jsme si mysleli, že to chceme změnit, že chceme dělat úplně jiný divadlo, než dělali ty před náma. A byli jsme v tom správném slova smyslu. Mladí lidi musí mít v sobě tuhle tu hamletovskou potenci.